Tak přátelé, ano, klidně si lehni, přijdu se vyválej špeku. Tak pojď na to, perfektní, jako doma. On to dělá každý rok stejný. Čekal jsem, že třeba budeš čekat nebo něco, ještě na druhou stranu, ano. Tak, perfektní. Django. Ano. Počkej. My už tě známe, že sem vlezeš každý rok, ale prosím tě, jestli chceš ukazovat furt dokola tady to svý skákání, tak jsem radši ani neměl schodit, víš? No víš, Margaret, tebe jsem skákat ještě zatím neviděl, ale já jsem tady proto, že my spolu máme jeden nejoblíbenější trik a to je flusání. Potřebovali bychom, prosím tě... Počkej, to mě zajímá. No. Jestli jsi to vyšperkoval, tak klidně vememe nějakého dobrovolníka a ukážeš to, jo? Prosím tě, nějaký pořádný ksich, až to trošku vypadá. Jako bobu, že? Dáme no, tak, aby jsme tomu dali trošku lepší pasáru. Pojďte. To je mě, já bych spíš dal něco dospělejšího, něco dospělejšího. No, to bude, no, to. Byla jste... Chudák, paní, teda. No, to bude zajímavý tenhle ještě. Takže prosím vás, postavte se sem v klidu, jo? My jsme úplně v klidu, nachystaní, ne, nedostanete ranu, nebojte se to. My jsme jako v pohodě, nachystaní. Takže jste připravená, prosím vás, pojďte klidně blíž ještě. Slančo, prosím, jako doma, jo? Jak jsme se to učili, to zrcadle. Předem upozorňuji, že to smrdí, je to zelený, ano? Prosím tě, podrž to pořádně, ano? Takže připravená, 3, 2, 1, teď! Ano, perfektní, máme to za sebou, dámy a pánové, to byl písanec. Děkujeme. Pocítku, paní utří hubu, ať se posadí a pokračuje, jo? Moc šikovná, moc. Tak jo, Django, díky moc! Oj! No, přátelé, moc netleskejte, já bych šla raději zpět na ten divoký západ. My už jsme si ukázali pracovní nástroj honácké laso, ale ještě honáci používali jeden prostředek. Jaký? Co myslíte? Přípravek, prostředek, zbraň, co to bylo? Ne, všechno špatně, samozřejmě. Byl to honácký bič. Pojďme se tady podívat, jak vypadá honácký bič. Thank you.
vás, nebijte doma svoje děti. Kupte jim honácký bič, oni se domlátí sami. Tak pojďme dále, pojďme dále. Už jsme tu měli kovboje, pistolníky, honáky, jejich náčiní, ale chtěli byste vidět takové pravé rodeo? Jak to vypadá, když honáci lasují ty telata? Chtěli? Dobře, pojďme tady na to. Opět voláme honáka do bitka Jima. Ahoj Jime, tak prosím ukaž cowcroppingové laso. Právě s takovým lasem se chytá dobytek. Jime, prosím tě, v ohradě vzadu prej máš nachystané nějaké dobytek, tak to vypuste, chlapi. No co je, co je? Jak nevím? Co? Něco se podělalo, to by se hlavně podělal mikrofon. Už je to v pořádku? Super. Moment, něco se tady podělalo. To je to děti, že to, jak mluví. No a co teď jako budeme dělat? Já jsem tady slíbila pořádný rodeo, je to tak? No tak vidíš. No já nevím, no tak toho necháme a půjdeme rodeo. No jasně, ty lidi si tady něco zaplatili a my půjdeme dozadu na kafe, ne? Hele, ale já když tak koukám na tu tribunu. Tam by se nějaký to telátko nebo kravička našla. Ale to je výborný nápad. Holky a kluci, zahrajete si s námi na dobytek. No hele, některý rodiče ví, koho poslat. Potřebujeme 7 kusů, kráví i bejky. Prostě nějaký hovada, jo? Pojďte. Počkej, my jsme na světě. No a rodeo je na světě. Pojďte sem. 5 hovad na plac. Tak stačí, děkujeme. Máme to? Tak si to tady srovnej, Django. Prosím vás, milí dobytku, vy poběžíte rovně a rychle tam na toho kovboje, je to kvůli bezpečnosti, ano? A prosím vás, já teď potřebuju celou tribunu. Potřebuji, abyste fandili, samozřejmě, dobytku, je to jasný. Hele, ukažte, jak umíte fandit, pojďte. Pojďme všichni, ruce nahoru, seská. Rozjedem to tady, jo. Co je? Maka. Dobrý, stačí. Takže prosím vás, když poběží hovado, vy budete pozbuzovat, jo? Tak na startu máme prvního bejčka a jdeme na to. 3, 2, 1, teď! No hele, co je? Je to jedna noha pro Jima a já přesně vím proč. Vy jste vůbec nefandili. Prosím vás, všichni teď roztáhněte ruce, teď! Všichni, pane, položte to pivo. No hele, a když je rychle dáváte k sobě, ono to tleská, zkuste to. Jo! A ještě do toho můžeme dupat, hlízat, všechno, co vás napadne. Tak pozor, na startu máme další kravičku. Spíš takový tele, co? To je, no. No, tak jdeme na to. 3, 2, 1, teď! Jo! Jime! Co blbneš, čoveče? My jsme si řekli, že je to jenom jako dobytek, jako! Jako? Já když nechytím, tak zastřelím. No ale to nemůžeš, prosím tě. No nevadí, já stejně nemám nabito. Ty vole. Nej, nemám nabito. Jsem úplně hluchá. Smotej si tu tkaničku. A pokračujem. Margaret, já jsem se to... Potom. Takže je to 1-1. Mám pravdu? Jste tam! Halo! Tak na startu máme dalšího bejčka. Ale ty jsi ostrej teda. Hrábni si kopejtkem. Pojď, neboj se. Jo, dobrý. Django, jdeme na to. 3, 2, 1, teď! Prosím tě, to tele. No nicméně dobytek vítězí, tak mu pojďme ještě zatleskat. Tak a my se připravíme. Teď to vypadá nadějně. Jime, smotej to, nachystej to, jdeme na to, protože na startu máme největší krávu dnešní odpoledne. 3, 2, 1, teď!
Krávy, ty mi jdou. Vždyť ona taky vypadá jako šílená kráva, pane bože. Dostaneš odměnu i ode mě, ha? Moment, Ježiši Kriste, jaký to můžeš dávat takhle z huby, čověče? To je, ty ti čerstvá, teď jsem jí rozbalil, je plná chuti. Dej to do ty huby a pokračujem. Snad není pravda. Takže, dobytek vede, pojďme ještě zatleskat. No já jsem to zkusila, hele, co se chytáte, vede on, vede Jim, no. Ale pozor, ještě tam máme dva kusy a může všechno dopadnout úplně jinak. Takže připravení, připravení na té tribuně. Jdeme na to, 3, 2, 1, teď! Jo, Jime! Kluci, co jsme si řekli? No, hele, kam jdeš? Dokážu, na jatka, ne? Já ti dám, vrač to, děcko. Ježišmarad, se na to podívej, kdyby z toho nebylo ani na jeden oběd. Pojď sem, takový blbosti tady, fakt. Čau, jak se jmenuješ? Hele, Ondro, já to musím vyhrát, chápeš? Nebo aspoň, aby to bylo nerozhodně. Takže ty teď poběžíš pomalu, a rovně, jo? Výborně. Jinak tě roztrhnu jak háda. No, Jime, co to jako mělo znamenat tohleto? Co je, my jsme se seznamovali, to je opravdu. To je hezký blondáček, ptal jsem se, kde je maminka. Čina, maminku ty. Ahoj. On tady je bez mámy. Jakže se jmenuješ? Jsi Ondra, jo? Ondro, poslouchej, on ti vyhrožoval, vy... Co on? A dost, chlapi, fakt už. No, hele, prosím vás, je tam poslední kus. Teď musíme všichni, ale všichni pořádně fandit, pojďte do toho! 3, 2, 1, teď! Ježiši Kriste, ty seš vážně úplně blbej. To snad není pravda. On se mi tam motá. Jak motá? Hele, najdi 7 rozdílů. Takový krásný mladý šťavnatý tele. Ne, on chytne starýho vola. Klapi, už toho mám vážně dost. Tohle mělo být rodeo, ne cirkus na kulečkách. Zmizte, povídám. Ale víte co, zatleskáme ještě Jimovi. Prosím vás, neskončíme už raději. To byla ostuda, víte? Ne, ještě nemůžeme, protože říká se, že na závěr má být to nejlepší. Já bych vám teď chtěla představit jednoho lipického hřebce. Jmenuje se Kartuš a my se podíváme, jak probíhá takový výcvik třeba pro filmové účely. Dámy a pánové, přichází Kartuš a s ním cvičitel koní Mon.
Loučí se s vámi Kartuš a cvičitel koní Monte. Dámy a pánové, a také končí Westernová show. Ještě jednou veliký potlesk prosím pro všechny účinkující herci ze Šiklo.